předseda strany svobodných občanů Petr Mach. Tento mladý ekonom má doktorát v oboru finance se zaměřením na měnovou teorii a politiku. Byl výkonným ředitelem CEPu, Centra pro ekonomiku a politiku. Radil Václavu Klausovi, přednášel na VŠE a pak se rozhodl být tváří nového politického projektu. Svobodní měli od začátku nálepku strany blízké Václavu Klausovi. Na svět přišla z kraje loňského roku, tedy krátce poté, co se prezident vzdal titulu čestného předsedy ODS. Nové straně pak osobně popřál úspěch. 34-letý předseda Petr Mach, sám bývalý člen občanských demokratů, představil svůj tým jako pravicové uskupení odmítající Lisabonskou smlouvu, s jejímž podpisem tehdy Klaus otálel. V přípravném výboru strany zasedli další bývalí členové ODS, včetně prezidentova poradce Jiřího Pejna nebo tajemníka Klausova nadačního fondu Jaroslava Bachory. Straně fandí také oba Klausovi synové. Kandidátku pro následné červnové eurovolby pak podpořili i Ladislav Jakl a Miroslav Macek. Svobodní přesto získali sotva 0,5% hlasů. Na euroskeptickou notu ale hrají dál. Nynější podoba evropské 27 je pro ně nepřijatelná. Touží po sdružení svrchovaných států, které budou spolupracovat dobrovolně. V opačném případě jsou pro vystoupení z Unie, ale zároveň pro zachování volného obchodu. Dalším rysem svobodných je tvrdý přístup k zadlužování státu. Po vzoru Švýcarska chtějí přijetí ústavního zákona o rozpočtové kázni. Plánují taky razantní škrty v sociálních dávkách, zrušení státních dotací i stavebního spoření. Naproti tomu slibují, asi jako jediná strana, úplné zrušení daně z příjmu zaměstnanců i živnostníků a řady dalších daní, silniční, dědické daně, darovací nebo z převodu nemovitostí. S korupcí chtějí svobodní zatočit omezením moci politiků i úředníků a zprůhledněním veřejných zakázek. Přiškrtili by i moc soudců, které navrhují volit přímo. Počítají i s reformou důchodů a policie. Mimo jiné by zrušili městské i obecní strážníky. Jsou proti zákonu o registrovaném partnerství a zrušili by i vládní rady a televizní pořady pro sexuální menšiny. V otázce imigrace je asi nejlíp vystihuje to, že byli zřejmě jedinou stranou, která se zastala nizozemského politika Wilderse, když měl v Česku přednášet o nebezpečích islámu. Jak píše, už máte spočteno, kolik bank, pojišťoven, stavebních a jiných firm zkrachuje po zrušení stavebního spoření. Víte, že úhrn příspěvků státu na stavební spoření je nižší, než co stát získá od bank a s nehodnocením vkladů ministr Janota musí mít z vás radost. Tak jak je to s tím stavebním spořením? Stavební spoření je dobrý produkt, lidé si spoří. Jediné, co je na tom problematické, je, že stát tam posílá dotace z kapes daňových poplatníků nebo na dluh. A stát posílá někomu 3 000 ročně, někomu 4 500 podle toho, kdy lidé tu smlouvu uzavřeli. Asi spousta diváků, kteří se teď na nás dívají, tak kývají, že dostávají od státu tuto podporu. Problém je, že to stát stojí 15 miliard ročně. A já jsem přesvědčený o tom, že Česká republika ne, že by měla snižovat deficit někam na 3% hrubého domácího produktu do roku 2013, jak říkají velké strany, ale my potřebujeme státní finance vyrovnat. To znamená, aby deficit byl nula od roku 2011, jinak se skutečně ženeme někam, kde je dneska Řecko. A tak jsem poctivě přemýšlel, které dávky, které státní výdaje jsou nejméně potřebné pro chod státu. A tato dotace ke stavebnímu spoření je přesně tím typem dávky, kterou by stát měl skutečně škrtnout. Lidé si nepochybně budou spořit dál, budou si spořit dál i na bydlení, pouze nebudou dostávat tuto subvenci od státu. Takže ty firmy nepochybně neskrachují, jejich biznis není postaven jenom na státní dotaci a pokud by byl, tak pak říkám, ať zkrachují samozřejmě, protože to je potom nezdravý biznis. A já jsem k tomu ještě dodával jednu věc. To, že by se omezili někomu sociální dávky a že by stát zrušil lidem vyplácení podpory ke stavebnímu spoření, zní možná pro někoho děsivě. Ale je to skutečně lepší seškrtat některé neefektivní výdaje nyní, než se dostat do problému, v jakých je třeba Rumunsko nebo Řecko, kdy už musí škrtat, protože jim to někdo nařídí a už si vybírat nemohou. Ale svobodní k tomu zároveň říkají, aby to nebylo tak bolestivé, že zruší některé zákony, které pouze tahají lidem peníze z kapes, jako je například povinné, jako je například zvýhodňování biopaliv nebo solárních elektráren. Tyto hloupé zákony, kdyby se zrušily, tak lidem klesnou faktury za elektřinu, budou méně platit za benzín, za naftu a za potraviny, zůstanou jim prostě peníze v kapsách a lépe se jim bude žít bez těch sociálních dávek a podpor ke stavebnímu spoření. Richard, dobrý den. Vzhledem k vaší vizi mít možnost si vybrat výši platby zdravotního pojištění by mě zajímalo. Jak by tato situace byla řešena v případě, že se člověk stane nezaměstnaným? Jakou výši pojistného by za něj platil stát a co jeho spoluúčast? Tak
Pokud je člověk nezaměstnaný, tak pobírá nějakou dobu pojistku v nezaměstnanosti a platil by si nějaké minimální pojistné, nebo by byl v tom režimu státních pojištěnců. To je to, co máme dneska, protože jenom pro diváky, kteří si neprostudovali takto detailně náš program ke zdravotnictví, tak my navrhujeme transformaci toho dnešního systému zdravotnictví, kde se platba, kterou musíme všichni platit jako 13,5% ze mzdy, alibisticky nazývá pojištění. A ty instituce, ty státní úřady se alibisticky nazývají pojišťovnami, ale de facto je to státní systém, de facto je to daň. My tuto věc chceme transformovat, těch 13,5% rozdělit. Část bude férově nazvaná zdravotní daň, stát z ní bude mít výnos do státního rozpočtu a bude z toho hradit pojistné za takzvané státní pojištěnce, což jsou děti, nezaměstnaní a penzisté. A ta zbylá část, tu se člověk sám rozhodne, jakou pojistku si koupí. Právě jestli si koupí pojistku za vysokou částku a bude mít všechno hrazeno bez spoluúčasti, nebo jestli si zvolí nějakou pojistku, kde bude platit nižší částku, ale zas bude souhlasit se spoluúčastí, vybere si mezi mnoha různými pojišťovnami nebo pojistnými plány a bude to na něm, tak jako to je například ve Švýcarsku. Michal H. nám napsal: pane Machu, ve vašem programu jsem se dočetl, že byste zrušili přímé daně. Studuji ekonomii, takže mám trošku přehled, ale nemyslíte si, že to je trošku utopie? Opravdu stát může fungovat bez příjmu z přímých daní? Tak to je určitě věc, která mnohého diváka zaujme v tom vašem programu, protože vy skutečně mluvíte o tom, že byste si přáli zrušení daně z příjmu fyzických osob. Čím byste to tedy kompenzoval, pane Machu? Vy jste dost počítal, jak jsem koukala právě do toho programu, takže i toto jste si propočítal. My jsme toto psali před těmi zrušenými volbami na podzim nebo v září 2009. Ovšem pan někdejší ministr Kalousek nám trošku dělal čáru přes rozpočet, protože byl schválen rozpočet na rok 2009 s deficitem 39 miliard, ale příjmy byly na výdaje na úředníky, na platy úředníků byly naplánovány s růstem 7,5%. Rozpočet nakonec skončil deficitem 193 miliard. Takže asi si budeme muset na zrušení daně z příjmu chviličku počkat, protože vyrovnání rozpočtu je skutečně tím nejdůležitějším. Nicméně, abych to vysvětlil. Dneska, kdo je zaměstnanec, řekněme, se mzdou 15 000 korun, tak mu stát sebere na všech možných daních, přímých, nepřímých, kolem 12 000 korun měsíčně. Ono to bude znít někomu šíleně, ale když má někdo 15 000 korun hrubého, tak za něj platí zdravotní a sociálního zaměstnavatel, nějaké sociální zdravotní se mu strhává ze mzdy, pak se mu strhává daň z příjmu fyzických osob, pak ten člověk jde utrácet své peníze, platí při každém nákupu DPH, platí spotřební daně, když nakupuje pivo nebo benzín a tak dále. A stát z takového člověka, který má hrubou mzdu 15 000, každý měsíc dostane do rozpočtu 12 000 korun, takto obrovskou částku. Tedy platíme mnoho různých daní a svobodní jsou pro zrušení jedné z nich, která je vlastně nejskaženější všemožnými výjimkami a úlevami. To je daň z příjmu fyzických osob. A stát na ní vybírá zhruba 4% hrubého domácího produktu od lidí. A my chceme snížit míru přerozdělování. No a vy pověste hlavním divákům, čím byste to kompenzoval, když chcete už v roce 2011, to jste tady říkal před chviličkou, vlastně usilovat nebo teoreticky o ten vyrovnaný rozpočet, což je velmi ambiciózní plán při současném stavu věcí, při tom, že se dá čekat složité vyjednávání politické, přitom jak velká je míra mandatorních výdajů ve státním rozpočtu a tak dál. Tak zaprvé my máme velmi přesně propočteno, jak omezit státní výdaje, abychom vyrovnali rozpočet od roku 2011. To je něco, co žádná jiná strana nemá. V tomto plánu nepočítáme se zrušením daně z příjmu fyzických osob od roku 2011 a na zrušení daně z příjmu fyzických osob máme jiný soubor výdajových škrtů na vše možné dotace. Stát platí dneska dotace na všechno možné, spoustu dotací podnikatelům. Je to častá námitka, pane Machu, pojďte konkrétně říct, čím to kompenzovat. Jeden z důležitých výdajů, které nechceme, aby stát platil, jsou všemožné dotace občanským sdružením nebo sportu. Prostě chceme lidem nechat peníze v kapsách, nebudou platit daň z příjmu, takže se sami rozhodnou, co si koupí za lístek do divadla nebo jaký sport budou dělat a nebudou nikde muset žádat o státní dotace. Druhá věc je, že svobodní jsou pro zrušení dotací na vysokoškolské studenty pro veřejné školy, aby existovala rovnoprávnost mezi těmi soukromými vysokými školami a
státními vysokými školami. Přeloženo to znamená, všichni by si platili školné na vysokých školách. Všichni by si platili školné, tak jako je to na těch soukromých školách, a stát by ušetřil 20 miliard, to je další významná položka, která nám umožní zrušení daně z příjmu fyzických osob, což říkám, to se všem velmi vyplatí, jo. Nesmí se divák teď děsit školného, ale musí zatím vidět, že dokončí tu školu a nebude rok co rok celou dobu platit daň z příjmu fyzických osob. To znamená, je to něco, co se velmi vyplácí, protože ten náš koncept, a já to mám na několika svých pár billboardech, který jsem si po Praze zaplatil, je heslo Necháme vám vaše peníze. To je ta logika, že my necháme lidem peníze v kapsách, například, že nebudou muset platit daň z příjmu fyzických osob, ale pak bude na nich, co si koupí. A nemůžou čekat, že jim stát potom bude platit například školné. Takže jednak ten důvod je nastavit určitou rovnoprávnost a spravedlnost, ale také ten důvod je, že s tím přerozdělováním je spojena obrovská byrokracie. Těch úředníků na finančních orgánech, těch úředníků na těch přerozdělovacích orgánech znamená, že vždycky dostáváme od státu méně, než kolik mu dáváme. Když to zrušíme, toto obrovské přerozdělování, lidem zůstanou peníze v kapsách.